Milí přátelé, děkuji vám, že sledujete kanál Debatní deník. Už je vás tu více než 3000. Děkuji, že podporujete moji tvorbu. Proto vyhlašuji soutěž o merch Debatního deníku. Můžete vyhrát toto skvělé tričko. Můžete vyhrát tento skvělý hrníček. Můžete vyhrát tento plakát, můžete vyhrát tuto plátěnou tašku, případně tyto samolepky a propisku. Stačí, pokud navštívíte můj Instagram v popisku tohoto videa. Musíte mi dát odběr, zazdílet příspěvek o této soutěži a označit vaše kamarády v komentáři pod videem. Čím víc lidí označíte, tím větší je šance, že vyhrajete tuto soutěž. Budeme losovat 10 vítězů, kteří dostanou tyhle různé produkty od Debatního deníku. Děkuju, že tu jste a děkuju, že vytváříme tuhle komunitu. Ahoj!